Tak a všichni jsou pryč. Konečně. Zítra je závod motokár a já ještě tu svoji nemám hotovou. Ostatní nesmí nic vědět. Je to překvapení. To je žihadlo. Ještě přidělat sedačku, namalovat číslo a seřídit motor. Kde ale seženu sedačku? Kde pak? Takhle ne. Kde pak? Takhle ne. To nejde. Takhle ne. Nezbytná pomůcka při montáži motokár. Pilka na dřevo se hodí kdykoliv. Řízni, ať to krásně vyzní. Svaly a pila, stromy třeste se. Řízni. Tohle rozřezat nepotřebuji. Už to vidím, sedačka do motokáry jak stvořená. Jako stvořená do motokáry, jen je moc velká. A teď by se měla do motokáry vejít. Červená, ta se mi líbí. Červený ďábel. Klavin, můžem hned. Červená se mi líbí. Červená. Když jí hladím ramena. Tohle natírat nepotřebuji, i když červená je pěkná barva. A hele, kufřík. Co asi schovává, že by jídlo? To je myš Pulínovo nádraží. Našel jsem poklad. Mít se nemusím, už jsem se koupal. Tohle přibít nepotřebuji. Přidělám ho na sedačku motokáry a bude se mi sedět jak v bavlnce. Ne, tohle místo se nehodí. Té židle byla v obýváku škoda. Je jako stvořená do motokáry. Ale je moc tvrdá. To by chtělo polstrování, aby se mi sedělo měkce. To nejde. Takhle ne. Kde pak? To nejde. Teď se mi bude sedět jako v bavlnce. Nádhera. Teď jen se řídit motor. Mravenčí práce jen pro odborníky. Selhal jsem. Červený ďábel je zničen. Závod je ztracen. Bobíku, pojď sem. Selhal jsem. Jdu se uložit do postele a schladit si žal věncem klobás. No tak, Bobíku. Co kdybychom se šli podívat na závodní trať? Jú, Bobíku, pojď. Dneska se jede kvalifikační závod. To bude vzrušo. A co bych tam dělal? Já chci závodit. A ne se jen dívat. A co ti v tom brání? Zničil jsem svoji motokáru. Svého červeného ďábla. Nemůžu závodit. A co takhle závodit s modrým přízrakem? S jakým přízrakem? Jen pojď, uvidíš. To je pro tebe, Bobíku. Stavěli jsme to všichni. A myš Pulín navíc vynalezl speciální palivo. Páni, já nemám slov. Jsem ohromen.
To je žůžo. Musíme to vyzkoušet. Pomozte mi s tím ven. To byla jízda. Nádhera. Zítra určitě vyhraješ. Kluci, kluci, to je hrůza. Co se stalo? Druhý tým viděl Bobíka, jak spěl jel a teď se domlouvají, co mu zítra při závodu provedou. To je strašné. Vše je ztraceno. Vinjo, pověz nám, co všechno si vyzvěděl, ale tiše, ať to nikdo neslyší. Ostatní, pojďte sem. Všechno jasné? Tak teď se půjdeme na zítřek vyspat. Ráno, moudřejší večera. Bobíku, my budeme hlídat podél trati a ty hlavně jeď, jak nejlépe umíš. Jsi připraven na závod? Nikdy jsem nebyl připravenější. Tak jedem. Je nadělení. Olejová skvrna. Tady Bobík určitě dostane smyk. Musím to nějak uklidit. Takových krámů. Lidi, styďte se. Koukám. Pěkný kyblík. Snad se bude hodit. Malý železný kyblík. Tohle jen tak nenaberu. To nejde. Tohle nepůjde. To nejde. Tohle nepůjde. Kde pak? Kde pak? To nejde, to nejde. Kde pak? Tohle nepůjde. To nejde, to nejde, to nejde. Kde pak? To nejde. Kde pak? Tohle nepůjde. To nejde, to nejde. Kde pak? Kde pak? Kde pak? To nejde. Tohle nepůjde. To nejde. Někdo si tu zapomněl motiku. Radši si ji vezmu. Někdo by ji mohl ukrást. Hurá! Udělám dobrý skutek. Okopám zdejšnímu farmáři políčko. To nebyl tak dobrý nápad. Bolí mě celé tělo. Navíc Bobík tu bude co nevidět. Dostala jsem nápad. Hurá! Bobík může bez problémů projet. Kolik osnu a Bobík je už na dohled. To nemůžu nikdy stihnout. Au, pícha, Bobíku, pozor, jsou tu osny. Neslyší mě. Takhle to nestihnu. Ha, magnet. Snad bude dost silný. Dokázal jsi to. Ne, ne, bez vaší pomoci bych to nezvládl. Jedině vám, kamaráde.